jsou na dopálky? Kde? Já vidím 1, 2, nic víc. Pozor, ten dopálek. Jo. Vidíte? Mám boty. Vidíte? Mám žabky. A vidíte? Má triko. Blbé. Šanda si udělá dobře, udělej si dobře. Jak si mám udělat? Já si nemůžu udělat dobře, když se na mě dívá. Když mě točíš, to nejde, já se stydím. Tak já už to vypínám, Udělej si dobře ty. Já to tak dobře neumím jako ty. Ale sledujte to. Aha. Ale to neřekla, že mi to dělá dobře. Já jsem řekla, že to je dobré. No na hůř tak. A co je dobré? Na tu nohu tak dá. To veš? Co to vole? Netěkáš, ty to věděla sám. Ne. No to byl skok. Já se nebudu dívat do kamery. To nevrčí, Žánetko, já si se sjedu. Teď zase já už jsem moc dlouho.